Dámy a pánové, přeji vám krásný den. Jsem Petr Bohuš a Modrý jelen a dovolte, abych po čase přivítal opět Radka Novotného. Radku, ahoj. Ahoj. Čau. Jsem rád, že tě vidím. Jsem taky rád, že tě vidím. Ano. Po delší době se vidíme, už ani nevím, kolik měsíců to je, co jsme se neviděli. Na chodníčkách naposledy z Ubereckých. Myslím, že ještě jednou jsme něco krátce točili, když přišly rozsudky, stanovisko ministerstva spravedlnosti, že čekat 20 roků na rozsudek v České republice je i v České republice dlouho. Radek Novotný, ekonom, pravda o vodě, expert na vodu, jak vidíte i za jeho zády, krásné akvárium, které si pořídil. Na rovinu, toto je moje dítě, protože někdy v 10 letech jsem toužil mít terčovce a myslel jsem si, že nemůžou být terčovci v akváriu, kde budou normální rostliny, takže z toho důvodu, že mi se akvárium bez rostlin nelíbí, tak jsem je neměl. Pak jsem zjistil, že to byl omyl, že žiju v nějakém paradigmatu, které jsem si nějak jako akceptoval v rámci okolí a zjistil jsem, že to není pravda. Takže jsem se informoval na lidi, kteří tomu rozumí a dneska terčovce mám doma, dokonce se mi to začalo třít, ale nejsem chovatel, ale to mi dělá radost, protože v okamžiku, kdy se vám začnou tyhle ty ryby třít, tak vidíte, že ty podmínky pro ně jsou optimální, že jinak by se netřely. Takže to je takové moje, taková čistička hlavy, je to rozhodně lepší, než sledovat televizní noviny. To je hezké, že i u rybiček máme příklad toho, že ne vše, co se o nich říká, je pravdivé. No, to platí nejen u rybiček. No. A my jsme s Radkem proto, máme za pár týdnů a pár dní volby do krajů a do senátu. A bylo by dobré připomenout to, co Radek vytvořil, protože to je opravdu dobrá metodická pomůcka pro to, jak se rozhodovat při tom, kdy chci nebo nechci někomu vhodit hlas. A ono v podstatě my to můžeme pojmout z obou stran, jo? Protože někdo třeba bude chtít dát hlas tomu, kdo hlasoval pro pravdu o vodě a někdo třeba zase jako naopak. Jo? Někdo naopak třeba chce, aby ta voda nebyla v našich českých rukou a byla v zahraničních, že? A ty další dvě kategorie, které jsi tam přidal, to byla Istanbulská úmluva. Ano, a teď tam máme Istanbulskou úmluvu, pak tam máme hlasování o hotovosti, zachování hotovosti a někdy koncem měsíce tam přibude korespondenční volba, protože teď nevím, 28. srpna tak nějak má zasedat senát, kde bude se hlasovat o schválení korespondenční volby. To znamená, k informacím o tom, jak senátor hlasoval. My tam chceme, aby tam byly informace o tom, o těch zásadních věcech. Bereme, že pro nás, jako pro lidi, kteří dlouhodobě bráníme vodu a prosazujeme to, že má být spravována pro lidi a ne pro koncerny, tak to je dobrá informace, ale ty další věci ukazují podle mě opravdu, jak ten politik, který tam jedná, přistupuje k těm zásadním věcem, které se toho státu týkají. A může se stát, že ten člověk hlasuje, třeba hlasoval proti té vodě, protože prostě má nějaký důvod, jo? Má nějakou argumentaci, za kterou si stojí. Ale v těch dalších věcech může hlasovat rozumně. A v tom případě, kdy vidím, že hlasuje v těch dalších věcech rozumně, tak vím, že jsme mu tu vodu dobře nevysvětlili. Nebo já k tomu takhle přistupuju. To znamená, v tu chvíli říkám, s tím člověkem bych se měl potkat, měl bych mu doložit další důkazy, argumentaci soudům a podobně, protože pokud mu ji doložím a vysvětlím, tak pokud je schopen pochopit tohle, tohle a tohle, tak pochopí i tu vodu. Jinými slovy, Radek na svém portálu nebo na vašem společném portálu, protože vy jste tým lidí, které ty reprezentuješ, tak pravda o vodě, tak vlastně tam děláte takové přehledné tabulky pro nás, obyčejné lidi, kteří jdou jednou za čas k volbám a můžou se zorientovat v jednoduché tabulce o tom, jak ten, který onen, v tomto případě v těch krajských a senátních volbách, které teď budou 19. a 20. září, ano, tak vlastně ta tabulka je namířena na těch 27 senátorů, stávajících 27 senátorů, kteří z nichž ne úplně všichni, asi zřejmě nějakých 23, bude znovu kandidovat, obhajovat ten svůj post v senátu, tak na ně ta tabulka je zaměřená a to ve třech kategoriích. A my vlastně, abychom se v tom mohli zorientovat společně, abychom vám mohli ukázat,
jak na tu tabulku nahlížet, tak si asi teď projedeme, že? Tak já vlastně si bych mohl tu kameru otočit na tabulku a projedeme. Můžem, je to v podstatě, ta logika vychází z toho. Máme nějaký projekt, který se jmenuje Pustme politiky k vodě. Pustme politiky k vodě. Prosím vás, ono to, samozřejmě chápete, co tenhle název znamená, ale on není myšlený a priori negativně. On je naopak myšlený v první fázi velmi pozitivně. Nemůžeme chtít po někom, kdo o nás rozhoduje a o našich rodinách a o našem životě, ale nezná tu problematiku, aby o ní rozhodoval s nějakou bez znalosti věci. To znamená, pusťme je vodě tím, že jim dáme informace. A my je informujeme v podstatě 6 let. Podle toho, jak přicházejí rozsudky, jak nějaké důkazy. A vždycky jim pošleme, a už jsme zjistili, že jim to musíme doručovat vytištěné, doporučeně poštou s dodejkou, protože oni se pak tváří, že to nedostali, nebo že jim to asistent nepředal, nebo že jim to podatelna nedala. Jako těch výmluv jsme slyšeli moře, ale dodejka je prostě jasná. A ještě k tomu už mu říkáme, nemusíš to ani tisknout, my jsme ti to vytiskli, stačí, když umíš číst. Když ty informace mají, tak už za těch 6 let té práce nikdo nemůže říct, že neví, co se tady páchá kolem vody, kdo to páchá, kdo je za to zodpovědný, jak na to lidé a stát a obce, města doplácí. A to je velká část toho projektu Pusťme politiky k vodě, to je ta první část. Druhá část je, aby se k tomu museli vyjádřit, a to byla ta petice, a ona, pozor, ta petice pokračuje, když jsme šli do toho zákonodárného orgánu a vysvětlili jsme a řekli jsme, tady máte důkazy, tady jsou fakta a tady máte řešení. Zaveďte těch 10 principů, které ta petice požaduje. Podepsalo to tehdy nějakých 30 tisíc lidí, když jsme tam byli v tom senátu. Zaveďte to do legislativy, do správy, do systému správy té vody. A z vody se stane služba občanům, protože to jsou ti, kteří to všechno platí. To znamená, už z toho nebude kšeft překupníku, koncernu, oligarchů. Prostě budou ti lidé, kteří to zaplatí, a vždycky to zaplatí jenom lidé, tak těm ty investice do toho vodárenství budou přinášet prospěch. Nebude to v zisku, bude to v čisté vodě, bude to v obnovených trubkách, to znamená dalším generacím. A to je smysl celého toho projektu. Tady museli reagovat, protože ta petice prostě tam v tom senátu byla. A tím se museli odkopat. Věděli jsme, že nám to neschválí, protože většinu tam mají strany, které jsou odpovědné za ten systém, ale věděli jsme, že mezi nimi se objeví i slušní lidé. Že se objeví i lidé, kteří budou mít odvahu říct, toto je špatně, opravdu by se to mělo řešit. No a oni se odkopali a v tom případě vznikl seznam, který jasně říká, tento člověk hlasoval pro nápravu, ten se zdržel, ten na hlasování radši nepřišel a ten hlasoval proti. A hlasovalo jich v té době 81, ale do voleb teď jde 27. No a teď jsme se dostali do situace, že tu máme volby, druhé volby, co existuje projekt Pusťme politiky k vodě. Po tom prvním kole 9 z těch, co hlasovali proti, už tam není. Lidi prostě si podívali, jak ten člověk jednal v tak zásadní věci. Řekli si, aha, tak on 6 roku jednal tak a tak. Bude jednat asi stejně v dalších 6 letech, když se tam dostane, já ho tam nechci. Nebo někdo řekl, já ho tam chci. To je svobodná vůle každého. To je to, co si říkal. A my jsme teďka udělali těch 27, bez ohledu na to, jestli budou, nebudou obhajovat, to taky může být někdy taktika, já nebudu a pak nakonec tu přihlášku podá a podobně. Ale většina z nich bude kandidovat tak znovu, obhajovat svůj post. A udělali jsme ještě jednu věc, kterou jsme předtím tolik nedělali, ale teď jsme ji udělali systémově. Začali jsme zveřejňovat v sociálních sítích. Člověk, který je z Prahy, kandiduje v Praze, řeknu příklad pan Drahoš, kandiduje v Praze, znovu obhajuje mandát a tak v Praze a v okolí, řádově 100 kilometrů kolem Prahy, se na sociální síti Facebook zobrazujeme informace o tom jeho projektu, o tom jeho profilu. Jenom lidem, kteří jsou kolem Prahy. V Ostravě pan Sulovský, zase lidem jenom z Ostravy. Jak se ti lidé postavili k řešení vody? Jaké jestli informace má být v našich rukou nebo ne? A jaké informace dostal, jak na ně reagoval, jak komunikoval, jak k tomu přistupoval? Nebo dělal mrtvého brouka, to znamená 6 roku jsme o něm neslyšeli, nebo dělal mrtvého brouka, který teďka je pokropen živou vodou a před volbama je na všech sociálních sítích a má vodu v podstatě skoro všude, jo? Což je
což je samozřejmě úsměvné, pokud zjistíte, že ten člověk jako opravdu 20 let nikdy nic nedělal a teďka jako jeho největší téma je voda, protože na to se voliči, kteří nerozumí té problematice a neví, nesledují, se dají dobře lovit, to je jasné, to je chytré, ale je to spíš vychytralé než chytré. Jede ta reklama, díky za podpoře lidí, na rovinu klobouk dolů, lidi se složili, něco dává nadace, je to v nějakém poměru 2/3 nadace, 1/3 lidé a rozjíždíme teďka darovací projekt, to si dovolím teda tady říct, kde právě teď měsíc předtím chceme dát poměrně hodně financí do toho, aby se to k lidem dostalo. Protože to, že to máme na webu, je jedna věc, ale to má hodnotu pro ty lidi, kteří budou volit, aby věděli, kdo je kdo. Tu důvěru tady podle mě lidé už nemají v podstatě v nic. To už znamená, jedinou důvěru, kterou máme, je ale zdravý rozum a v to, že informovaně lidi se nenechají zmanipulovat a budou volit ty odvážné. A poslední věc, kterou k tomu řeknu, v tom Senátu je v tuto chvíli řádově 20 rozumných lidí. Ale ono to ukazuje se i v těch dalších věcech, v těch dalších hlasováních. To jsou ti, kteří tam zůstávají, nebo teď budou znovu kandidovat? Někteří jsou dokonce i mezi těmi, kteří zůstávají, kteří tam zůstali, ale celkově v tom počtu 81 beru čtvrtina je lidí, kteří jsou rozumní, kteří si nechají ty věci vysvětlit, nebo dokonce na to mají jasný názor a nebudou měnit názor. To je čtvrtina. K tomu potřebujeme k majoritě. V takovém orgánu jako zákonodárný potřebujete mít většinu. To je 41. 21 lidí rozumných nejsme schopni volit, když volíme, když budeme informováni. No to mi neříkejte. Já říkám, že po těch prvních volbách 9 z těch, kteří hlasovali proti, už tam není. A vzrostl počet těch, kteří byli rozumní, kteří jsou noví a kteří s náma reagují, komunikují. A myslím si, že když vyměníme dalších 10, nebo jo, z 15 a z toho přijde dalších 5-10 rozumných, tak jsme na 30. Kolik nám chybí k té majoritě? Možná bude muset počkat ještě další volby, dobře, ale taky možná ne. Záleží, jak to ti lidé teďka uchopí. A to je poslední, co k tomu řeknu v tomhletom vysvětlování. Když ti lidi budou mít odvahu a chuť a opravdu nebudou leniví řešit problematiku takového odvětví, jako je vodárenství, nebudou ti lidé ochotní řešit taky energetiku, teplárenství, zdravotnictví, školství. A přestaňme volit podle PR-ových agentur. Posuzujme činy a výsledky a možná dobře řeči, ale řeči a řečeno dobré, ty to chceš řešit, ale jak to budeš řešit? Ptejte se těch kandidátů. Budeme se teda podívat na tu tabulku, kterou jste vytvořili. Mimochodem, ta tabulka může být inspirací pro nás další lidi, kteří se zabývají politikou a určitě tím, v čem žijeme a co žijeme, protože si můžeme třeba i na vaši inspiraci tvořit sami své vlastní tabulky toho, ano, jak ano. se politik v průběhu těch let, po dobu, po kterou jsme ho zvolili, choval, jak hlasoval, jak se stavil k určitým konkrétním věcem. A my jenom teď zopakujeme, řekneme si, že se podíváme vlastně na tabulku, ve které dokumentujete, jak se ti politici, ti senátoři, 27 senátorů, z nichž možná 23 nebo více, půjde znovu teď v září do těch senátních, bude obhajovat mandát do senátních voleb. Tak jak se vlastně chovali v průběhu let ve vztahu k vodě, ale i k těm dalším věcem, které jsme zatím vybrali jako proběhly a byly pro nás jako podstatné nebo považujeme důležité, za zásadné. To ano. znamená právo zachování hotovosti, práva na hotovost. To znamená, jestli se vytvoří z peněz víceméně sociální kredit a v okamžiku, kdy nebudete poslouchat, tak někdo cvakne tlačítkem a už nedostanete k hotovosti a nezaplatíte. To znamená, velmi rychle dostanete náhubek i s obojkem a s elektrickým. A druhá věc je Istanbulská smlouva, což je prezentováno jako ochrana žen, ale kdo rozumí v podstatě, o čem ta Istanbulská úmluva byla, tak ví, že jsme se tam dostávali takovým tím pokradným způsobem úplně k něčemu jinému, kde vašim a našim dětem potom někdo bude vysvětlovat na základní škole, že si může co půl roku změnit pohlaví a prostě je ten člověk, když není ukotvený v trojrozměrném prostoru, tak nebude nikdy schopen v podstatě ani fungovat jak v rámci rodiny, ani jako osobnost, ani jako rodina a vlastně v tom systému bude jenom loutka, kterou oni si takhle budou vodit. To je můj názor, samozřejmě každý si dělá svůj,
Budeme tam přidávat korespondenční volbu, VHO, budeme tam přidávat postupně, tak jak komunikujeme s jinými neziskovými organizacemi nebo s lidmi, kteří se zabývají problematikama, to, co považujeme opravdu za státotvorné nebo svobodná, jo, co se souvisí se svobodou, zachování koruny a podobně. Dobře, tak jdeme se podívat. Toto je tabulka. Jak hlasoval váš senátor, který v roce 2024 obhajuje mandát o vodě, o zachování hotovosti a o Istanbulské smlouvě? To krásně přehledné, kde si můžu rozklikat asi zřejmě, ano, kdo co, jak se choval, jak hlasoval, tak nás tím prosím, Radku, proveď. No, ono to je opravdu jednoduché. Je to všechno na stránkách pravdaovodě.cz/senat/2024, kde jsou jenom senátoři, kteří obhajují mandát teďka v září. Je jich tady 27, bez ohledu na to, jestli budou nebo nebudou. Je tady jasný přehled, za který region ten člověk je v senátu. Ukazuj i rukou možná zblízka. Máte tady v podstatě seřazeno, jestli hlasoval proti. Tady v tomto případě je to stanovisko proti vodě, proti petici, kdy ta petice byla. Pak se projednával v senátu 15.2.23 zachování práva na hotovost, to znamená, že nebudeme mít jenom nějaké sociální kredity někde v nějakém imaginárním čísle, někde v počítači u někoho, kdo může kdykoliv ten počítač vypnout. A Istanbulská, v tomto případě ještě Istanbulská smlouva 21, 23, 24, přibude tady ještě korespondenční volba koncem tohoto měsíce. A pak je tady vodárenský profil toho člověka, to znamená konkrétně, já řeknu třeba tady pan Pavera, ten je tady ze Severní Moravy, takže když si kliknete na pan Pavera, vyjede vám jeho vodárenský profil, za koho kandiduje, za jaký region a jak se staví k vodě, případně si tu můžete přidat, pokud jste nehlasovali, jestli vidíte, jestli ho volit nebo nevolit. V jeho případě tady zatím z těch tisíce lidí řadově to vypadá dost striktně, ten názor těch lidí. Obhajuje mandát a pak tady máte, prosím vás, všechno, co ten člověk od nás v roce 20, 21, 23 dostal. Teď jsme mu v roce 24 posílali ještě další materiály, požádali jsme o stanovisko, on dělá mrtvého brouka. A máte to všechno doloženo, to znamená, máte tu mimo jiné doloženo taky, kolik lidí podepsalo petici, kolik lidí požaduje tu nápravu kolem vody, to je 72 730 lidí, to už je číslo, které si myslím, že ty politiky pomalu, ale jistě probírá. Jo? Jsou tady informace o tom, jak se to probíhalo, detailu nebudu zabíhat do detailu. Podstatné pro vás je, že tento přehled máte od každého konkrétního politika. Když si vezmeme pana Drahoše, získáte úplně stejný přehled, ale pozor, je to specifické k danému člověku. U pana Drahoše je číslo názor lidí ještě striktnější, teda než jsme viděli. Tohle je názor lidí, kteří prostě říkají volit, nevolit, jak si myslí oni. A máte tady v jeho případě, tady máte ještě specifikum, protože on byl předsedou petičního výboru a u něj opravdu některé reakce byly šílené. Požádali jsme ho, aby zápisy obsahovaly pravdivý obsah, neobsahují a odmítli něco doplňovat do zápisu. A mimo jiné odmítli třeba to, že jsme požádali, aby bylo napsáno, že jsme na petičním výboru předložili informace, aby bylo napsané, jaké informace jsme předložili. Nenajdete nikde v žádném zápise, jaké informace jsme předložili, jaké důkazy, jaké rozsudky. A když jsme řekli, že předložíme další důkazy, tak nám bylo řečeno panem Drahošem šílená věta. To, že vám váš petiční výbor poslal nějaké materiály, je naprosto v pořádku. Vy jste řekl, že dostávám ještě něco. Nicméně naším úkolem je ukončit šetření petice, není účelem tohoto slyšení vracet se zpátky k materiálům k petici. To znamená, přeloženo češtiny, prosím vás, nic dalšího neposílejte, naším cílem je to formálně projednat, co se stalo a končíme. Jako jo. V okamžiku, kdy se bavíme o vodárenství České republiky a zasobování lidí, 10 milionů lidí vodou, kdy spoustu peněz končí v zahraničí a to protiprávně, co jsme prokázali, tak tuto větu, jako jsem chtěl mít v zápise, oni máme zvukový záznam od toho, to jsme jim doložili a oni ji odmítli do toho zápisu dát. Ale to je detail, ale ty detaily si konkrétně u konkrétních lidí, prostě, které tady máte, kteří budou obhajovat mandát, opravdu jste schopni najít.
Je to hodně práce dát to takhle dohromady, ale je to podstatné. Je to hlavně hodně práce pro vás, aby vy jste to dali dohromady tak, jak jste to dali dohromady, ale je to úžasná komfortní služba pro potenciálního voliče, který se rozhodl jít k volbám, že vlastně se už nebude muset, víš, jak to je, kolikrát se lidé rozhodujeme, když přijdeme až do té volební místnosti nebo těsně předtím a jednáme na základě nějakých emocí, nějakého chvilkového rozhodnutí na poslední chvíli. A tady to rozhodnutí může být zodpovědné, opřené o argumenty, o fakta, kdy sledujeme nějakého člověka, který kandiduje v průběhu více let, jak se k tomu nebo onomu tématu choval. A z toho vyplývá, jestli my mu tu důvěru dáme nebo ne. To my chceme, aby ti lidi měli fakta. A já dokonce říkám, prosím vás, za prvé, nevěřte nám. Nevěřte politikům, nevěřte koncernům, věřte sobě. Protože když to ti lidi udělají, tak ten jejich názor bude prostě jejich. Jo? Nebude to pan Novotný říkal, pan ten a ten říkal. Je to prostě můj názor proto, proto a proto. Je opřený o nějaké argumenty, o nějaká fakta. Krásná tabulka. Ukaž tedy, prosím tě, sroluj to. Čili tady máme na začátku číslo obvodu, potom je, odkud je, jako ze sídelní město, senátor jméno, příjmení, petice o vodě, jak, jestli hlasoval pro nebo proti, tady je většina proti. A tady dále je tady ještě právo na hotovost a Istanbulská úmluva. A vodárenský profil, který už se ukazoval v těch dvou případech. Ano, to jsou ty konkrétní informace, co ten člověk 6 roku dostával k vodě, jak reagoval, jestli se přidal, nepřidal, jestli to řešil, jestli se ptal, jestli měl zájem o schůzku. Pak jsou tady lidé, kteří se zdrželi. Prosím vás, to je taky stanovisko, zdržel se, jo? Jako, jak se... Proti, nepřišel, zdržel se. Jo, vysvětlím tady, proč je proti, zdržel se. Pan Tecl pracoval i ve výboru. A ve výboru hlasoval proti petici, ale na jednání, kde jsme vystoupili v Senátu, už nehlasoval proti, zdržel se. Jo? To znamená, je otázka, proč se zdržel, jestli to byl jenom taktický tah, anebo už prostě měl v tu chvíli pochybnost, že to proti bylo správně. Ale vy se ho na to můžete zeptat, jo? Teď to je svobodná vůle každého. Tady máme pár lidí, kteří se zdrželi a pak kteří nepřišli. Ti, kteří nepřišli, já vždycky říkám, prosím vás, jak se můžete zdržet. Jo? V okamžiku, kdy hrajete hokej, tak vy si ve třetině sednete prostě na střídačku, odjedete z té pětky a řeknete, víte, já teďka chvilku nebudu hrát, já jsem se zdržel hry. Mezitím ti vaši chlapi hrajou v oslabení, dostanete během zápasu 2-3 góly a pak jdete pro výplatu? No to asi ne. Jako jo. Prostě v tak zásadních věcech já bych zrušil, zdržel se. Prostě ať ten člověk si veme tu odpovědnost toho politika je, že musí rozhodovat. Pokud na to nemá kapacitu, tak ať nesedí na dalších 10 městech, na dalších 10 místech, někde na kraji a v zastupitelstvu jiného a ještě starostu a ještě v nějakých dozorčích radách. Toto je prostě podle mě zvěrstvo, to řeknu za sebe tak, jak si to myslím. Protože jak chcete dělat pořádně jakoukoliv funkci, když se jí nevěnujete na 110%, jo? Ještě k tomu tak zodpovědnou, jako je zákonodárná. Vedoucí nebo pane šefe, já teď nepracuju, já jsem se zdržel, ale výplatu chci. To je prostě absurdní. Jo? Ano. A když už teda nepřišel, tak samozřejmě může k tomu být nějaký důvod, tak by měl být nemocenskou nebo prostě něco takového, nebo může být osobní důvod, nikdy nevíte, co se stane. Ale v okamžiku, kdy zjistíte, že v případě pana Čunka, teď to někdo zdokumentoval dokonce v médiích, velkých médiích, že zjistili, že on se nezúčastnil asi třetiny jednání senátu. Jo. Teď nevím přesně to číslo, ale vyšlo to v Seznamu dokonce nebo někde. Jo. To znamená, ten člověk bere mzdu za 100%, on bere i ty velké výhody, které z toho má ty benefity, ale prostě na zásadním počtu hlasování prostě se nebyl přítomen. Já si myslím, že tohle to si žádný zaměstnanec nemůže dovolit. A na rovinu myslím si, že ten politik je náš zaměstnanec. Já si nemyslím, že my jsme sluhové těch politiků. Já si myslím, že to je přesně ono. Ono totiž, jako ten politik a ten starosta a podobně, starosta by se měl starat a politik je odvozen od slova jako pomáhat nebo sloužit. Jo? To není to základ toho slova, je totiž odvozen opravdu od sloužit a ne od toho, že ti, kteří mě platí, v okamžiku, kdy mě zvolí, se stávají mými rukojmími. Ta vaše tabulka v rámci projektu Pravda o vodě je důsledná právě v tom, že mapuje člověka opravdu v průběhu více let v těch jednotlivých
tématech, které jsme tady zmínili, o vodě, hotovosti a Istanbulské úmluvě. Postupně budete přidávat ještě další, takže tady se krásně vytváří v průběhu let nějaký plastický obrázek toho, jak každý ten jeden člověk v té práci se choval, pracoval nebo nepracoval. Já si myslím, že... A podle toho vy mu můžete dávat nebo nemusíte dávat svůj hlas volbách, pokud jste se rozhodli, že k těm volbám půjdete. To si myslím, že jednak to mění takové ty volby na slepo. Práce PR-ových agentur stojí na tom, je to v podstatě manipulace, ať už pozitivní nebo negativní, naprogramovat těm lidem, tento člověk pro ně něco udělá, oni z toho budou mít nějaký prospěch, ten něco slibuje. Všimněte si před těma volbama, oni vylezou, někteří opravdu, já tomu říkám, z hibernace, takové to je funkční, a prostě měsíc před, nebo dva měsíce předem, oni se s váma chtějí setkávat, oni chodí na každou akci, oni se fotí kde si jim a prostě každého chválí a přijďte se potkat a podobně. Máme reakce těch senátorů na toto téma taky. Mm-hmm. Jo? Dobře, tak to si vám pěkně ukázal tu tabulku. Chtěl bys ještě něco dodat k tomu, než se rozloučíme? Já myslím, že by bylo dobré říct, že ta tabulka neprospívá jenom lidem, ona prospívá i těm politikům, protože samozřejmě těm rozumným politikům, kteří hlasovali pro, tady v tomto případě je jenom bohužel jeden v těchto 27, v těch ostatních třeba jich bylo víc, tak samozřejmě panu Adámkovi, který je ze Šumperka, kde se voda vrátila do rukou měst a prosazují teďka, že všechny ty peníze se reinvestují a nemůžou zdražovat, protože zjistili, že fakt budou muset hodně investovat, nemůžou zlevňovat vodu, musí prostě investovat do obnovy infrastruktury, protože ta je v dezolátním stavu, tak jemu rozhodně nevadí to, že existuje vodárenský profil, na kterém je napsáno, že ho informujeme, že hlasovalo pro petici, že chce, aby voda, to, co se od lidí vybere, aby skončilo ve vodárenství, aby lidi měli garantované právo na vodu v ústavě, aby se orgány činné v trestném řízení a podobně začaly zabývat tím, jak se dostali koncerny k naší vodě a tak dále. To znamená, těmto lidem to prospívá. Pak jsou lidé, kteří jsou dělali mrtvé brouky a dělají mrtvé brouky dál. Já říkám mrtvý brouk, to je člověk, který nereagoval na nic a on ví, že kdyby reagoval, tak asi těžko je schopen obhájit tu logiku. Já jsem na to nereagoval, já jsem proto nehlasoval, já jsem se zdržel, já jsem tam nikdy nebyl. Ono se to těžko zdůvodňuje, prostě, když víte, že to je špatně. Jo? Ale i takovým lidem to může pomáhat, protože nakonec lidé, jeho voliči, usoudí, že už ho volit nebudou a vlastně on se oprostí od práce, kterou nevykonává, tak jak by ji možná vykonávat měl. Tohle je třeba případ pana Beka, který nakonec teda už znovu nekandiduje, takže si myslím, že teď se o to vůbec vlastně nedotkne, protože ten do toho senátu nechodí, on říkal, že on pracuje ve vládě, on že nemá čas, že senát se mu nepřizpůsobuje. Prosím vás, jak chcete dělat hodnověrně, kvalitně, prostě a činnost. A mzdu bral? No jasně, mm-hmm. I odměny bral, všechno. Jako jo. Poslední věc, která ovšem řeknu, pozor, jsou lidé, kteří hlasovali proti, řeknu mm-hmm. paní Chalanková. Ano. Ale tu jsme začali informovat. Poslali jsme jí podklady. Ano. A ona zareagovala tak, že nám řekla, já si ty vaše podklady projdu, protože mě to začalo zajímat. Děkuji, pane Novotný, to napsala 28.11.23. Já si ty podklady projdu a ozvu se. Ozvala se, potkali jsme se, vysvětlili jsme se a její reakce byla velmi zajímavá, protože ona podepsala petici, omluvila se za to, že tu petici, že hlasovala proti, že to byla chyba a přímo napsala, omlouvám se, že jsem tomu tématu nevěnovala dostatečnou pozornost, jednak protože mi to času berou jiné témata, co chápu, a současně potvrdila, že v senátu bylo projednání petice zcela zmatečné. To znamená, ona sama jo, předložila to velmi podivně paní Vítková, proto jsem hlasovala proti petici, dnes uznávám, že to byla chyba. Prosím vás, uznat chybu může jenom odvážný člověk, který má prostě, který prostě ví, že chce, aby ty věci fungovaly. A ona se potom vyjádřila k jednotlivým bodům petice. Tu petici podepsala, vzala si petiční archy a sbírá podpisy. A začali jsme spolupracovat nad tím, že prosadíme tu nápravu. To znamená, to je vidět, že i ten člověk, který hlasoval proti, v okamžiku, kdy s ním začneme komunikovat,
kdy se ti lidi oprostí od toho, že jsou součástí nějakého kmene a dají přednost zájmům občanů před zájmem toho kmene a vlastně zájmu sobě a svých dětí, protože o tom to je. Kmene neboli politické strany. Já říkám kmen, někdo říká politická strana, ale to je prostě jedno v podstatě, jak to nazvete, protože si myslím, že v tomhle tom systému je dneska to je opravdu postaveno, každý si hájí svoje zájmy a prostě republika, zájmy občanů nikoho nezajímají. Jo. Takže vidíte sami, že to má pozitivní vliv i na lidi, kteří prostě byli ve své době proti tomu, dneska jsou na to a řeknu, prosím vás, tady vás asi napadne, aha, blíží se volby a ta paní prostě chytře využila toho, no tak přiznala chybu a teďka bude chtít být znovu jako na té vlně a svést se na tom. Prosím vás, až toto všechno proběhlo, tak ona mi řekla, pane Novotný, já nebudu kandidovat, já to nedělám kvůli toho, abych si dělala na tom jméno, já tomu dělám proto, protože té myšlence věřím. A omlouvám se za to, že jsem prostě tehdy nereagovala, takže jsem si to pořádně nenaštudovala. A já si myslím, že takových lidí bude přibývat, ale je dobře, že existuje tato tabulka, která jasně říká, a my teďka zveřejňujeme ty facebookové věci. Ukaž hlavní stránku, překlikni na hlavní stránku. Toto je hlavní stránka. To už je hlavní stránka i s tím senátem, jo? Jo, toto je hlavní stránka, na které máte projekt Půjdeme politiky v roce 24. Jsme tu mimo jiné my dva spolu, kde jsme to vysvětlovali, jo? Který odhaluje jako jak ty politici jednají, ukazuje, na čí straně ti politici stojí a vysvětluje těm lidem, že hlas toho člověka má sílu, protože v okamžiku, kdo tam volí ty lidi? My. Takže my jsme zodpovědní za to, kdo kolem nás bude tam. To znamená, když nám ten člověk nevoní a nevoní nám, protože si zkontroluje, jak pracuje, no tak ho nevolme. To je jednoduché. A když nerozumíte vodě, tak třeba rozumíte hotovosti nebo Istanbulské smlouvě. Prostě vyberte si vlastní problém a pak se podívejte, máme tu člověka, který se třikrát zdržel, jo? Tak jako myslíte si, že je dobré v tak zásadních věcech tam mít člověka, který prostě se jenom zdrží? To je samozřejmě vaše volba, jo? To je vaše rozhodnutí. Ale jo, prostě v těch zásadních věcech si myslím, že by ti lidi měli za prvé hlasovat jasně a za druhé to, co vás zajímá, tak pak se ho... A ptejte se i těch nových kandidátů na ty věci. Jak ta problematika, která se týká toho, jak o tom bys hlasoval. Děkuju. Dámy a pánové, krásná tabulka, propracovaná, spousta práce, určitě umíš to nějak vyčíslit, kolik... Nečíslíme. Jako nečíslíte. Dívejte, jedna věc je to mít na webu, dát si s tím tu práci, druhá věc dostat to k lidem, to je to nejpodstatnější. Ať to slouží a pak ta práce měla smysl. Tečka. Neřežme, že to je moře práce. Je to moře práce. Je to 6 roků informování. Je to moře práce. No, ve tvém případě více 22. než 20. 22. 22 let. Práce a ty taková krásná tabulka, na základě které jako my se dnes už můžeme rozhodovat v některých těchto konkrétních případech, příkladech u jednotlivých senátorů, jestli jim ten hlas dáme nebo nedáme. Už je to jenom na nás. Radku, chceš dodat něco na závěr? Mě napadá jediná věc. Hrnaně, pojďte volit. děkuju lidi, děkuju za to, že vůbec přemýšlíte, co se v té společnosti děje. A asi všichni chápeme, že pokud nebudeme dělat nic, tak se samo nic nenapraví. A pokud nepůjdeme k volbám, tak oni se zvolí mezi sebou. To znamená, je na nás. To je náš hlas, naše rozhodování a nesmíme dopustit toho, že někomu dáme náš hlas a on nám pak řekne, tak pozor, já mám tvůj hlas, takže mlč. A 6 roku si tady budu teďka bačovat. Pojďme si tam zvolit lidi, kteří řeknou, já jsem dostal váš hlas a pro mě to je respekt, já jako s pokorou ho přijímám a jdu pracovat. To je vše. Já ti děkuji, Radku, za průvodcovství tou tabulkou a držme si palce, uvidíme, jestli se posuneme zase o kruček někam dál. Já věřím, že ano, už ty minulé volby ukázaly, že ti lidi Augiášův chleb jsou schopni těmi volbami čistit. Děkuju, mějte se hezky. Taky, naschle. Thank you.